ztraceném zápase se Sláví, kdy už vedl 2-0, chtěl nakopnout proti Plzni a konečně nastartovat zatím trochu rozporuplnou sezonu. Na začátek měl Slovan jasně lepší. Gálisi se běhl zprava ke střele, Tvrdoň i s menšími problémy kryl míč. Na druhé straně vyplaval v úplně volném prostoru ve vápně Šulc, který obdržel přesný centr od Jemelky a na hlavě měl tutovku. O chvíli na to ale Bačkovský rozehrál na Frýdka. Ten si vyměnil balon s Tuptou, který vypálil k bližší tyči a Tvrdoňovi propadl míč mezi rukama. 1-0 pro Liberec. Viktoria chtěla využít dlouhodobě mizerného bránění Slovanu při standardkách. Šulc se po autu dostal k odraženému míči, ale přestřelil. Ze standardních situací ale byl Liberec nebezpečnější. Centr Frýdka prodloužil Chaluš ke Kulenovičovi, který hlavičkoval nad bránu. Plzeň zkusila signál z rohu rozehraného na hranici vápna na Vidru. Ten vystřelil o pár metrů vedle. Zápas poznamenala spousta nepřesností, naopak hezkých šancí v něm moc nebylo. Zvláště ze hry po rohovém kopu Jemelka překopl bránu. Plzeň chtěla po přestávce zvrátit stav. Po standardce se k balonu dostal Kopic, ale Bačkovského nepřekonal. Po závoru před plzeňskou bránou se ještě do míče opřel Preisler. Jeho rána byla zblokována. Pak si liberecký krajní bek se běhl na středu pravačkou. Po hodině hry předvedla Plzeň jednu ze svých rychlých akcí. Po přenesení na buchu se šikovný záložník efektně položil do balonu. Zanedlouho se Purzitidis nestačil vrátit na chorého náběh, kam směřoval svůj jedovatý centr Kliment a Chalušova teč skončila na tyči. Následný roh Plzeň nezvládla. Gálí přenechal balon Tuptovi, který natáhl ke sprintu od vlastního vápna až po soupeřovu 16. Nacentroval ke Kulenovičovi, který ušmudlaným gólem zvýšil na 2-0. Tvrdoň pak po dalším Gáliho centru podcenil lehkou Kulenovičovu hlavičku, která skončila na tyči. Plzeňská defenziva se rozložila. Moskéra v kritické chvíli podklouzl a daroval domácím tutovku. Fukala se mohl dočkat prvního ligového gólu, jenže trefil tyč. Slovan zatápěl Viktorce dál. Po Rabušicově centru střílel Vyšinský. Tvrdoň vyrazil jenom před sebe. Červy byl umíčený dřív a zvýšil na 3-0. A v nastavení ještě Vyšinský prostrčil na Rabušice, který přidal čtvrtou branku, jenže ta byla odvolána kvůli offsidu. Liberci to však radost neskazilo. Plzeň rozmetal 3-0 a po 6 ligových zápasech